kterou jsem zpracovala pro svoji online hodinu, nebo kniha. Kniha se jmenuje Hlava v hlavě. A je to taková nevšední, mě zajímavá interaktivní publikace. My taky nazýváme, že to je první česká hlavopedie, tedy kniha o hlavě. A vznikla vlastně spolupráci dvou zajímavých lidí, dvou autorů, a to je David Bem, to je výtvarník, který sám i vydává knihy pro děti, a Ondřej Budeus je básník. Takže spojením těchto dvou vlastně mužů vznikla Hlava v hlavě, která velmi netradičně a zajímavě vlastně představuje dětem, ale i dospělým hlavu nejenom jako tělesný orgán, ale hlavu se svými tajemstvími, zákoutími. Stejně jako samotná kniha je velmi interaktivní, tak i ona hodina, která vznikla, je taky velmi hravá, interaktivní. Co se mi na ní líbí, tak tahle hodina vlastně se dá použít pro děti napříč celým prvním stupněm. Mám zkoušenou i s dětmi mateřské školy, ale i třeba s dětmi z 5. třídy. Velmi hravá je v tom, že vlastně téměř každá dvoustrana nabízí nějaký tip na aktivitu, vybízí k otázkám, k zamyšlení, k další hře. Velmi jakoby oceňuju to, že Hlavu v hlavě, tu knížku jako titul, můžeme využít napříč výukou toho prvního stupně. Takže je možno použít Hlavu v hlavě v hodině českého jazyka, kdy si budeme třeba povídat o ustálených rčeních. Je taky možno využít Hlavu v hlavě v hodině prvouky, budeme si povídat třeba o bájné zemi, hlavozemi, můžeme si zabývat tím, co hlava má skryto uvnitř, můžeme si povídat o mozku, můžeme si tuhletu knížku vzít třeba do hodiny výtvarné výchovy, protože budeme pracovat s tím výtvarným, čemu si věnovali i autoři v knize. Takže opravdu napříč tématy, napříč předměty se dá použít v prvním stupni. A výhodou pro mě, nejen pro mě, bylo to, že samotná online lekce je velmi jednoduchá i v tom stvárnění, ale i v tom, že nepotřebujete žádné speciální nástroje ani aplikace, že stačí pouze knížka a počítač a kamera funkční. Mým cílem v této hodině bylo určitě v prvé řadě seznámit děti s samotnou knihou a literárním žánrem, takovým jako populárně naučným literárním žánrem. Zajímavé bylo i to, že tahle ta kniha, která získala mnoho cen, i dokonce Magnesia Literu, tak docela v knihovně jako zapadla mezi ostatní, nebyla příliš půjčovaná, protože vymezuje se, není to ani beletrie, ani naučná literatura. A samotný takovým nějakým představením právě v hodině online anebo v hodině naživo jsme velmi pomohli tomu, aby kniha si získala povědomí, aby se najednou mezi děti dostala více, půjčovala se, děti si mě listovaly, i s rodinou třeba. Takže určitě poukázat a dát reklamu téhle knize, která je výborná. A druhým cílem bylo právě to zaměření na hodinu českého jazyka nebo literatury, takže povídat si o ustálených rčeních a vysvětlovat si jejich významy. Dá se to krásně využít tak, že občas vysvětlovali děti příkladu třeba na sebe nebo na někoho dalšího. Hledali jsme podobnost s nějakým kamarádem, s někým ve třídě, nebo kdy takové rčení použijeme ve svém životě. A teď ještě k jednotlivým částem samotné lekce, samotné online hodiny. Hned v úvodu jsme udělali s dětmi brainstorming na slovo hlava, takže jsme si měli zapisovat a potom říkat následně i jakoby všechny věci, které nás napadají, když se řekne hlava. To bylo takové uvedení do tématu, až potom jsem ukázala vlastně obálku knihy a představila knihu jako takovou. Věnovali jsme se chvíli i samotnému názvu Hlava v hlavě, který vlastně připadal dětem zajímavý, a ptala jsem se, co si třeba pod tím představí, jak by si vysvětlili tady to pojmenování, proč autoři takhle knihu nazvali. Další taková část, ta hlavní část hodiny byla taková, kdy jsme jako v té výtvarné složce se věnovali stvárnění hlavy, ale malovali jsme ji postupně. No a s každou částí, která přišla, třeba oči, nos, pusa nebo uši, jsme si právě věnovali více tomuto, jako této části obličeje, části hlavy, a povídali jsme si jednotlivé rčení, které jsme si vysvětlovali, nebo jsme si říkali, které třeba znají děti, které někdy už slyšeli používat. Samotnou hodinu jsem taky rozdělila podle toho, že jsme se věnovali část hodiny hlavy jako takové tomu, co vidíme zvenčí, jak tu hlavu můžeme obsat, popsat nebo nakreslit, stvárnit. A druhá část, to je i druhá část té knihy samotné, je vlastně to, co máme skryto uvnitř v hlavě. Děti velmi zajímá mozek jako takový, mohli jsme si povídat s těmi staršími třeba už o pravé a levé hemisféře a co nám všechno ovládají. Ty mladší děti to zase brali jinak, více vizuálně a výtvarně. No.
No a vlastně mezi těmi jednotlivými aktivitami a úkoly se vždycky ukázala část knihy, ukázali jsme si zajímavosti i výtvarné, ale i textové, které autoři zjistili během svého bádání, když kniha vznikala. Takže se propojovalo to napříč tím povídáním různými ještě aktivitami, třeba hra na paměť, na detektivy, nebo jsme si dělali obličejovou rozcvičku, nebo jsme si ukazovali na obličeji, kde by ležela jaká nebo taková část hlavozemě, té bájné země, která vlastně tady v knize se dá najít. No a závěr hodiny potom už patřil jakémusi jakoby návratu k tomu názvu Hlava v hlavě, tedy znovu do vysvětlení toho pojmu, jestli teď třeba už po té hodině máme větší představu, co by to mohlo znamenat. Taky jsem se ptala dětí na nějaký jako aha moment, která ta věc z knihy nejvíc jim přišla jako zajímavá nebo je zaujala. A další aktivity se nabízí třeba takový, že bychom vytvořili ve třídě autorské dvojice, jako tady je autorská dvojice právě u knihy Hlava v hlavě, a že by jedno dítě mohlo složit akrostych na hlavu a druhé dítě by to nějak výtvarně zpracovalo.